Čibi, připrav se. No. Čibi, na něj. Na něj. Čibi, na něj. Na něj. Taro, do toho, skoč na něj. Do toho. Hajuj. Čibi, na něj. Skoč po něm. Utíkej. Taro. Na něj. Výborně. Na Taro, neboj se, do toho! Čibi, utíkej! Hojuj! Čibi, bojem! Taro! Čibi, na něj! Neboj se ho! Čibi, bojuj! No tak Čibi, no! Konec, to stačí. Prohráli jste. Ten nám ale udělal vůz.